Tak a teď společně vyrazíme na cesty, respektive připravíme se tak, aby nás na cestách nic nezaskočilo. Budeme si povídat o cestovním pojištění na cesty s rodinným finančním poradcem Jaroslavem Galem. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Tak jak je to důležité mít cestovní pojištění, pokud vyrážíme na cesty do zahraničí? Tak říká se, kdo nic nedělá, nic neskazí, a když už někam jedeme, tak se něco pokazit může. Takže pro ty situace, kdy se stane něco se zdravím, nějaký úraz nebo nemoc, nebo někomu způsobíme škodu, nebo ztratíme zavazadla, tak pro podobné situace má smysl cestovní pojištění. Opřed slýchám argument, že protože jsme v Evropské unii, takže nám stačí naše pojištění, naše kartička pojištěnce, a že při pojištění nepotřebujeme. Tak jaký je váš názor nebo zkušenost? Kartička je bezvadná, funguje po celé Evropě nebo celé Evropské unii. Každopádně pokrývá jenom ty opravdu nutné ošetření, na to je dobré myslet. Takže nějaký nadstandard, že vám lékař nabídne úplně něco základního, vy to odmítnete, tak už pak si to hradíte sami. Nebo zubní ošetření, většinou je ve výlukách, takže jsou situace, kdy musíte mít cestovní pojištění, a nekryje to ta kartička. A když vyrážíme na dovolenou někde po Čechách, tak nám stačí to, co máme tady? Když jste v Čechách, tak je to v pořádku, protože převoz vám máte hrazený, je to ošetření, vlastně si platíte zdravotní pojištění, takže myslím to standardní, takže z toho je to plněno. Jenom vyjedete za hranice, tak už je to vlastně jinak. Často lidé mívají u své karty bankovní cestovní pojištění nejenom pro sebe, ale i pro celou rodinu. Je to tam v pořádku? Je tam všechno, co vlastně budeme potřebovat na tu cestu? Nebo bychom to taky měli ještě si zkontrolovat předtím, než vycestujeme? Může se to vyplatit. To pojištění může kvalitativně být stejné, jako když si sednáváte zvlášť. Ale důležité se prověřit, když někam jedete, konkrétně, jestli opravdu se to vztahuje na tu vaši zemi, na ty vaše aktivity, které tam budete dělat. Jestli to pokrývá všechny členy rodiny nebo jenom vás. Jestli tam je třeba i váš pes a podobně. Aha. Takže je důležité si to prověřit. Sama často přemýšlím nad tím, co to vlastně jsou rizikové sporty. Jestli když jedu někam lyžovat a budu jen tak na dovolené, nebudu závodit, nebo když jedu na moře, nebo když se budu potápět, co všechno je vlastně považováno za rizikové sporty a mělo by to být připojištěno? Tak pokud děláte běžný sport, ale je to nějaká soutěž, tak už je to rizikový sport. Pokud je to, dejme tomu něco, co děláte i na aktivní dovolené, že si půjčíte nebo si svezete se na padáku, nebo zorbing, nebo cokoliv v těch adrenalinových atrakcí, tak už je vlastně rizikový sport. Takže opatrně radši si připojistit rizikové sporty, když víte, že vás to baví, přidat si to, zaplatíte o pár korun víc, ale pak máte klid, protože to nejde dosjednat, když už jste na místě na dovolené, tak už to nejde dosjednat. Aha. Když pak se rozhodneme vlastně na místě, protože chceme něco takového prožít. Ano. A k těm rizikovým sportům, například lyžování je standardní sport, ale jakmile vyjedete na snowpark, kde jsou skoky, tak už je to rizikový. Aha. Takže je důležité zvažovat, na co všechno se chystáte. A proč si ty sporty, které tam jsou. Jak vůbec máme to pojištění si vybírat? Protože dost často asi vybíráme třeba, aby to bylo nejlevnější a zároveň pokrývalo z našeho hlediska všechno, ale ta cena asi nebude tím správným kritériem. Tak je jedním z více kritérií. Důležité jsou je rozsah, to znamená, jestli tam máme právě třeba odpovědnost, která je hodně důležitá, když někomu něco způsobíte, aby tam byl třeba i převoz, repatriace do České republiky, třeba z Kanady vás to může stát třeba až 3 miliony. A právě limity. Záleží, do které země jedete, jak tam má drahou lékařskou péči a podle toho se nastavit výše limitů. Když pojedete na Slovensko, tak to nebude potřeba tolik šponovat. Když pojedete do Ameriky nebo do Švýcarska, tak je dobré tam mít co nejvyšší limity. To skoro zní, že by se člověk měl s někým poradit, než si sám ho uzavře třeba online to pojištění. Myslíte si, že to je lepší? Zvlášť, když jedeme třeba někam opravdu do dalekých zemí. Tak vlastně přes nějaký srovnavač, když si vyjedete několik pojišťoven, zadáte si, kam jedete a musíte to ale dočíst až do konce, to srovnání. Nestačí jenom ten základní přehled, řeknete si, to mi stačí, cena dobrá, tak je důležité si projít až do konce tu nabídku a ujistit se, že je skutečně pro vás. Když vás to nebaví, tak jo, tak někoho požádejte, ať vám to vybere a pomůže s tím s procesováním. Pokud jedeme na nějaký organizovaný zájezd cestovní kanceláří, tak tam bývá cestovní pojištění v ceně. Máme přesto se ještě vlastně doptávat a zjišťovat, co všechno je tam kryto? No, každý podnikatelský subjekt řeší cenu, takže když vám tam dá něco zadarmo,
může to být v pořádku, ale důležité si to opět prověřit, nevíte. Takže když tam bude jenom nějaké základní pojištění za pár korun, je to bez važe, je to zadarmo, ale k ničemu to nebude. Pokud se v tom zahraničí něco stane, musíme vyhledat třeba lékaře, nebo se nám ztratí zavazadla, nebo cokoliv, co vlastně můžeme uplatňovat, nebo v čem můžeme uplatňovat pojištění. Co máme dělat? Máme nejdřív se nechat ošetřit, nebo je dobré kontaktovat pojišťovnu? No, pokud to je možné, tak skontaktovat pojišťovnu, ideálně s někým, kdo je s vámi, požádat, aby zavolala do pojišťovny, pokud vy nemůžete, aby vám pomohli vlastně. Jednak třeba s překladem vám jsou schopni pomoct, když se jste někde ve Španělsku, neumíte španělsky, ten doktor neumí anglicky třeba, tak vám pomůžou s překladem a řeknou vám, na co si máte dát pozor. Když vám dejí něco podepsat, tak vám pojišťovna může pomoct vlastně zjistit, jestli to můžete podepsat, abyste se nezavázali k něčemu, čemu nechcete. A pomůžou vám s nastavením plateb, jestli můžete platit hotovosti, jestli ten zákrok vám skutečně proplatí. Řeknete jim, co vás čeká, co se vám stalo, oni vám řeknou, ano, můžete to zaplatit hotovosti, my vám to proplatíme, nebo vás upozorní, pokud to je ve výlukách, že vám to prostě neproplatí a vy se můžete rozhodnout, jestli to podstoupíte nebo ne. Mm-hmm. Co když si člověk úplně rozhodnout nemůže, je to nějaký závažný úraz, tak potom se to všechno dojednává dodatečně s pojišťovnou? No, pokud vlastně buď to platíte dopředu, nebo pak následně ta zdravotnické zařízení to po vás chce a pak vyjednáváte, kdo to teda bude platit. Když sebou nemám dostatečnou finanční rezervu, kterou asi v tom zahraničí je lepší mít, ale někdy to stačit nemusí, tak se to také může dořešovat nějak s tou pojišťovnou? Přiznám se, že nevím, jestli, jak je to v každé pojišťovně, jestli jsou schopni poskytnout nějakou zálohu dopředu nebo pomoc v této situaci. Většinou vám spíš pomůžou rodina nebo prostě někdo z známých, že vám to pošle na účet a to bude určitě větší sichr než pojišťovna. A jak je to s dětmi? Stahuje se vlastně na ně něco jiného, nebo je to stejné jako u dospělých? Vlastně vy, když to sjednáváte, tak sjednáváte počet osob. Takže tam naklikáte, že chcete dva dospělí, dvě děti. A to znamená, máte celou rodinu pojištěnou. Takže není to, že jeden pojistník, jeden pojištěný, ale musí to být počet osob specifikovaný. Tak já vám moc děkuju za důležité informace předtím, než vyrazíme na cesty. Mějte se krásně, naschranou. Děkuju, naschranou.